upozorňuji. Ve vzduchu máme dva Jaguary dvoumístné verze E ze základny v Provence. Jednotky, která se jmenuje Provence a má své sídlo na letišti v Saint-Dizier ve Francii. Oba dva letouny jsou dvoumístné, je mu 30 let. A pilot musí umět rychle reagovat. Zájmek zahraniční mezinárodní spolupráce. No. Bylo to tady. Něco málo lipuzvučné francouzštiny. Lítali, tak nám narostou křídla. Takže já mě První z Jaguarů proléta nad letišní plochou při minimální rychlosti a druhý jej míjí v maximálce. Dokázali držet krok a dokázali, že patříme ke světové špičce a my k ní skutečně patříme. No podívejte, Francouze. A řeknu vám, když se mi toho sportu a armádu, Francouzi jsou pořádně rychlí na svoje lepce a Francouzi například u své akrobaci. Já se pokusím znovu je nechat hovořit, ty Francouzi. No, nechce je hovořit, když oni takhle křičí ve vzduchu. Tak to už je jinak, ale v každém případě ty jejich korespondence, to povídání mezi nimi stojí za to, když je tady potom letecké skupiny vojenské, tak to také stojí za odposlech. Každá země má svůj charakter, každý národ, tak jak Slováci, když lítají bílé albatrosy, jsou klidní, vyrovnaní a ty povely jsou přesné, klidné, tak Francouzi jsou zrušení. No a pak nejtemperamentnější byli Italové ze skupiny Frecce Tricolori. To bylo něco mimořádně temperamentního. No, tak hlavně, když si všichni piloti na světě rozumí. To ano. Třeba naše 39 nebo ty Saaby 105, které jsme tady viděli, ale i než třeba F-16. To jsou letadla účelová, takové ty šípové směrovky, všechno je to účelné, ostré tvary. Je to letadlo úplně jiné kategorie, pohleďte, právě ty špice. Já jsem letěl se Zdenkem jednou... Nad letištěm opět burácejí proudové motory. Tentokrát sledujeme stíhací letoun Tornado F3 z Velké Británie. Tornádo patří k velmi úspěšným letounům všestranného využití. Velmi dobře se uvedlo ve válce s Irákem, kde tornáda bombardovala letištní plochy z velmi malých výšek.
ukázce můžeme dobře vidět, jak pilot z kokpitu mění šípovitost křídla. Opět minimální rychlost. Pilot vysunul podvozek i tankovací nástavec. To už je maximálka. Povšimněte si křídel těsně přitažených k trupu. Na další letovou ukázku je naváděn švýcarský stroj Pilatus v dopravní verzi. Tornádo přistává. Povšimněte si obracečů tahu, díky nímž je schopno tornádo provést velmi krátké přistání. Děkujeme tedy za naši dnešní první programový den letošního roku.